Ahoj, Štyrku! Jo! A ty pivo! A teď pozor. A dostaneme hovno. Teď tady máme třetí cenu. Vítěz, third place. The winner gets this trophy. Tady ta trofej s krásným číslem 3 je pro auto číslo 11. Jak to? To mělo být první! Pojď si prata, všichni gratulujem. A než sem dojdeš a předáme ti cenu, tak já bychom to neprotahovali. Je to ten retro, zelený rezavý. Obrovský, s obrovským motorem, udělaný z Jeepu a z Pragovky. Neuvěřitelné množství práce. Jinak asi jste si to všichni prohlíželi a víte, že... Počkej, hoď sem. Zvedni trofej takhle nad hlavu. Oni ti zajásaj. Jo! Práce, kterou do toho narval. Byl to můj favorit. Ale nejsem porota, takže našel jsem podplácení, ale bohužel porota je neúplatná. A druhý místo teda získává bike number 17. Co je? Které? Sean Winter, come up. You get your trophy. This is a trophy for the second place. And we also give away prizes. Vítězové dostávají ještě dárkový balíček se spoustou cool věcí, jako je například poukaz na preperský kurz, nebo dárkové předměty z motivy Junktownu. A už ho tu máme. Máme tady 2 dokonce. Come here, buddy. Sean. Raise your trophy in a victory-like manner. A teď. That's the creator. Takže tenhle člověk to ve skutečnosti dělal tu motorku. Aha. Malem posral. Trofej se k němu dostala, ani u toho nezničil auto. A teď, and now, dámy a pánové, ladies and gentlemen, the first prize, první místo, teď jsem to posral, now I said it vice versa, is, číslo number 16. To je to. It's the same fucking guy. Now we're not throwing trophies anymore. Come up. Podle čeho to hodnotili, ty vole? A ještě než se všichni rozprchnete, tak si tady uděláme takovou postapu jako legraci. Máme 4. místo. Slabý, ale 3. místo tady za nejgeniálnější stroj. Přesně tak. Oj, Dani. Než skončíme, congratulations, tak všichni řidiči ke svým kárám a motorkám, all the drivers please go to your windows and we will turn all the engines all at once. Who thinks this is a good idea? Alright, so let's make it happen. Tak pojďme do toho. Skončíme. Dostali jste tu informační e-mailu, že máte být každý čtvrtý a nebo se připravte, že si budete zaspávat už jak debil. Jenom gratulace.
Kouk na tebe trošku. už je zase slyšet zpátky. Chtěl jsem vás všichni pozvat na 8 hodinu, kdy tady pod pódiem nebo na pódiu bude probíhat finálový kolo 10 finalistů kostýmové soutěže. Pokud vás zajímá, jestli se postoupili do finále, tak na náměstí u radnice je nástěnka, na který jsou zřejmě čísla nebo jména postupující. And now for English press 2. The costume contest is going to happen here. Final round is going to happen here at 8 o'clock.